Tak, zdravím všichni příznivce z Respávov. Máme tu sobotní vysílání bez streamu, není to live stream, je to záznam. Jelikož dneska Krycak nemohl, live stream možná by mohl být 10. července, uvidíme, nechci nic slibovat, ale když by všechno bylo OK, tak možná 10. července by byl live stream. Dneska točený video, točí Dodo. Předem se musím trošku omluvit za první díl sobotního vysílání z minulého týdne. Ta kvalita nebyla dobrá, byl tam nějaký komentář. Omlouváme se určitě za tu kvalitu, jelikož vlastně Dodo natáčí teprve pár týdnů a prostě tam ten zvuk nebo bylo potřeba doladit. Doufám, že teď už je to v pořádku, teď by to mělo být nastavený zvuk, obraz, všechno by mohlo být v pohodě. Děkujeme za toleranci, když samozřejmě komentář pod tím minulým videem, že ta kvalita se trošičku zhoršila, tak je to otázka nastavení. Samozřejmě teď se to snažil Dodo nastavit, takže by to mělo být pohodně. Určitě pište do komentářů, je třeba tady ten negativní o nás prostě, že ta kvalita tam není, stát se to samozřejmě může, protože vlastně máme novýho kameramana, jo, dodat, takže ono vždycky se to nastaví tak nějak optimálně, tak to může samozřejmě trvat, nebo a ta odezva, proč ne, kritika, určitě, pokud ta prostě kvalita tam není, tak je potřeba to nastavit a doufám, že už bude v pořádku, že ta kvalita našich videí bude lepší a že už se to odstranilo, ten zvuk, a že máte dobrý zvuk i obraz při dnešním záznamu sobotní směny. Takže dá se říct druhý díl, takže místo live streamu, když Dodo bude moc a to, takže by bylo takhle videjko ze záznamu místo live streamu, takže aspoň takhle, když už dá se říct hlavně pro členy, samozřejmě pro členy můžete sledovat dřív toto video bez reklam, no, tak je to poděkování, díky vám, že jste se tady členi, že máte členství kanálu YouTube a že platíte 29,90 měsíčně, že nás podporujete, nám to platí náklady na dedik, takže určitě děkujeme a určitě pokud by nějaká kvalita nebo něco, nebo byste chtěli třeba nějaké požadavky nebo nějaké dotazy, určitě můžete psát k tomuto videu do komentářů. Určitě se budeme snažit případně vyhovět nějakým požadavkům, co byste třeba chtěli vidět nebo slyšet, nebo i samozřejmě na kvalitu. Můžete taky psát, aby ta kvalita třeba těch videí byla lepší, jako na minulém komentáři. Takže do úvodu, tohoto videjka, sobotní směny. Takže dneska samozřejmě začaly prázdniny, takže máme tak nějak kurkovou sezonu, tak samozřejmě nás není už tolik se nebudeme scházet. Dneska nás tady je 5, samozřejmě Dodo točí, je tu předseda Kubert, já, je tu Pulinka, je tu Famis 1982 a je tu Hulváte. Jo, takže ne, nás 5, nevím, jestli možná, že třeba ještě dojde někdo. Ještě nějaký 6. nebo 7. uvidíme. Takže to je na úvod a teď už volná rozprava, užijte si video. Ze záznamu ještě připomínám, ze Žní samozřejmě, předtím nám pršelo, takže i pirátský směně jste mohli vidět nějaký hnojení, postřiky. Konečně máme slunečno, tak můžeme pokračovat ve žních, takže kosíme ječmen o zimí a aspoň nějaké obrázky ze žní z záznamu, když uvidíme příští den live stream, jestli budou žně, uvidíme, jaký bude počasí, vůbec nevím, protože to počasí je proměnlivý, má zase hlásí déšť, to vám může ukázat Dodo, takže má zase další den pršet. Máme tady nějakou slámu, takže budeme muset ještě uklízet slámu, takže dneska 3 kombajny, 2 odvozy, tak v rámci záznamu sobotní směny. Takže užijte toto video a už otevírám volnou rozpravu. Ale mám 90, jo, Kubert, je na druhé straně. Jedu. Dobrý, 94. Jo, já jsem to počasí ukázal, takže bylo tam vidět, no, že vlastně máme jeden den na to, aby jsme toto sprátali. Jinak nám bude potom 3 dny pršat. No, tak 3 dny pršet, to je pěkný. Tak hlavně, aby jsme si pokosili naše pole, že jo? My tam máme nějaký mise otevřený. My jsme si nabrali ještě, že půjdeme kosit na cizí pozemky. Podepsali jsme smlouvy se sousedníma
JZD, že ji budeme kosit. Ale můžu, počasí nám nepřeje, takže my ještě nemáme pokosený svoje, takže a pak ještě musíme kosit tři pole, to může taky možná Dodo potom ukázat, jakýkoliv hektarů máme nasmlouvaných, jo, takže asi nějakých přes 200 hektarů, ale bohužel počasí nepřálo, my jsme rádi, že kosíme naše pole, takže až je pokosíme, tak samozřejmě teprve pojedeme na cizí, jo, a jo, když bude pršet, no tak až posléze samozřejmě, až bude sucho. No. Takže doteď vozí, jo, teď koukám, že to mě jede. Už jdem kurde. Já teda nevidím obrázky, samozřejmě, když natáčí Dodo, záznam, takže možná i může Dodo říct třeba co to nějak komentovat zrovna, co třeba dobrý to je. Ústupněj. Já už si tam, dobré. Jo. Já se mi to furt načítá mapa a těžší. Yeah. No, to jsem zase zapomněl, počkej, já si to takhle, počkej. Ne, za to nemůžeš, protože... Co tu máme, Kubrte, vlastně, co tu máme na sklizen, brigádu, tak to je pole 9, které má 39 hektára, máme tu 22. Počkej. Dobrý, já jsem blbec, ten komín nechtěl mě vysunul znova. Která má 84 hektárov, 22, a desinu na sklizen máme 91, 68 hektára. Takže vlastně máme tam zákazek dost na výpomoc vlastně, čo máme jíst, takže. Jasně. Je to okolo nějakých 200 hektárov určitě. Bohužel, ale to počasí nám nepřeje, no, takže uvidíme, jestli... jak to zvládneme pokosit cizí pole, jo, tak jako já si myslím, že ty naše stihneme, ale máme ještě naší slámu, potřebujeme nějakou odvíst, takže tak do konce léta čas, no, ono v tom season modu samozřejmě je potřeba dokosit v určitým agrotechnickým termínu, že jo, což je až do podzimu se může kosit, takže času dost, no, potom třeba budeme podmítat nebo v dešti jste viděli vlastně ty minulý videa nebo v pirátském vysílání, že pršelo, že se podmítalo, nebo hnojilo, podmítalo, že se přizpůsobují práce, no, takže už nám napršelo dost a zase hlásí dešť, takže uvidíme, no. Takže dneska časí přeje, takže jste vidět kosení, nevím, jestli vidíte obrázek, teď nemůžu komentovat zrovna obrázek, co vidíte, takže každopádně nám odváží dvě Tatry, jsem se 15 s vlekem, třem kombajnům. Ten ječmen fakt sype jako blázen. Měli jste mohli vidět video z řepky, ta kosa ta se taky sypala dost, ale ten ječmen už je extrém, to fakt je kousek, jedete a máte za chvilku úplnej bunger. Hulinka z kovaj na chvíli komín. Super. Lebo títo Tatry zvyknú narážať do tých komínov, takže je dobré, keď najíži Tatra, aby sa skoval komína. Ale to je tvoje Tatra, ale tá žlutá, ne? Taky. Obie. Toto neviem. To je jedno fando, tu máš jeden mod, takže... Tam spíš ty kombajny, ja mám Bčko, že? Ja mám Bčko zelený a... A ten tam je problém s tím komínem, je nějak asi níž, no. U těch modrých 516, tam v pohodě Tatrou... A u Doda taky mám, ale u žlutý mi to nevadí. No, tam v pohodě, to je zajímavý. Ale Dodo mi taky drkne. No, že škrtáme kabinu komín, modrá neškrtá a zelená, zelený Bčko 516 škrtá kabinu, takže musíme opatrně, aby se neurval komín. No tam to něco v tom bude, já samozřejmě. Pando, stíhneš dojít sem ke mne, alebo mám za otázky pro tebe? Ne. Já mám zatím 46 zatím, jo, hlubáte, v pohodě, já ti řeknu, až budu mít 80. Vostaň tam. Já to zatím ten komín skopím.
pak ho vyklopím, protože pak... Když ne vedle mě, já si ten komín ho vyklopím, no. Jasný. Takže doufám, že příští sobotu 10. že by teoreticky mohl být livestream. Pokud teda, ještě mi to musí potvrdit prejcák, takže... Určitě... Včas dáme vědět. Ty vole, kousek, na fanstránkách, jelikož... Já se rozjedu, jo, a jdem. Na fanstránkách, tak na Facebooku si najdete Zere Spálov, fans FESO 19, tam budete tři otázky a můžete se tam dostat. Tam dáme samozřejmě informaci, kdy budeme streamovat, různý fotky jsem tam dával z minulého týdne. To je aktuální, když jsme hráli minulý týden na serveru, takže... To nejfando. Tak choď. 92, můžeš ke mně najet. Můžeš najet, neboj se, já ten komín vysunu, já se musím zastavit, jo, že už mám 100. Já už mám 100, musíš to umnout trošičku. No, nebo do, to dáme do záru, to je jedno. Takže se zatím po jednom, jo, když tak kolik se doplňte. Nevím, kolik máš do ty, Katře. Já už jdem. Je plný. Už odjíždíš, jo. Dobrý. Fandy 70. Tak, 70. Chci se plnit po jednom, abyste potom neodjeli obě dvě Tatry. Fandys 80. Vidíte, od Voska budeme vozit. Tam budeme vozit, vlastně uvidíte teď. Tam jede Dodo. Fandys 90. Půlka 90. My jsme začali prázdniny, takže ta účast na serveru není taková, jak jste byli zvyklí, třeba 10-11 lidí ty soboty, zhruba se to vždycky dostane na tu polovinu a to je... Aha, měl jsem telefon. To je ještě dobrý. Pohodě, půjdu. To je ještě dobrý, když nás je těch 5-6, už jsou prázdniny, že jo, červenec, srpen. Který tady budou dělají v reálném zemědělství, tak budou nažní. A bude to ještě horší, když to řeknu takhle. Jo, během po července, srpna s tu účastí, takže když se třeba sejdeme nažně 5-6 lidí, tak si myslím, že to teď vyšlo zrovna na léto, teď, že samozřejmě tak pokusíme, že jo, postupně potom bude podzim. Vyšlo to zrovna tak, že teď by byla potřeba co největší účast, ale já si myslím, že i tři kombajny, dva podvozy, jo, si myslím, i dobrý multiplayer. Takže... Jsem rád, že Dodo natáčí, že aspoň takhle můžete sledovat ty obrázky i ze záznamu, třeba ne ten, nejde to ten livestream, ale i takhle ze záznamu video. A jsem tam prostě, když byl moc krejcák, že bude ten livestream, uvidíme třeba i ještě jednou. Jestli by třeba Dodo třeba zkusil nastavit stream, uvidíme, jestli by to šlo taky, že by byl třeba streamy častěji, to ještě se uvidí, ale aspoň takhle ty videa z záznamu pro vás, hlavně pro členy samozřejmě, protože my teď v posledních týdnech ty videa točený, jako pirátský směny, páteční směny a dneska sobotní, když se to vlastně, je to nahrávka, je to záznam, tak 2-3 dny je to pro členy, jo, takže pro ty členy teď informace, že tak 2 dny, jo, když se vám to ozve, že je to pro vás bez reklam, takže 2 dny to video bude bez reklam a pak ho zveřejníme už pro všechny s reklamama, jo, takže děkujeme za podporu a pro vás to vyjde jako první předpremiéra, vlastně předpremiéra toho videa pro členy klanu YouTube, říkáme Hanský v livestreamu, že ty videa aspoň takhle, poděkování pro vás. A při livestreamech samozřejmě
živě odpovídat na chatu. Teď můžete určitě ptát se do komentáří nějaké otázky. A samozřejmě budeme se snažit odpovědět třeba to otázky buď při točených videích nebo při livestreamech. No. A nebo si ty otázky můžete nechat na livestream, ale říkám, ten livestream jednou za měsíc teď už tři neděle nebyl. Dneska taky ne, sobotu, dneska je sobota, kdy natáčíme toto video místo livestreamu, záznam, sobotní směny, normálně sobotní směna natáčí livestreamy, ale dneska prostě opět nemůže, takže dneska natáčí Dodo. Jsem plný, jo? Jedu. Tak ono je tak, že můžu vlastně do komentárov pod tým videa, či je to pirátská směna, alebo je to sobotnejšia směna, dávat normálne komentáře, čo sa chcú opýtať a potom vlastne v rámci nahrávky mi bude vlastne každý komentár zodpovedaný, takže tak to nemusia sa báť, môžu normálne kľudne písať komentáře na to. Jak říkáš, no, když to bude k pirátskému vysílání samozřejmě, tak dávejte, můžete dávat komentáře přímo pod ty videa. No. I má svůj vlastně playlist, když se podíváte na náš kanál YouTube, tak playlist tam má i pirátské vysílání. A playlist tam má i sobotní, už to takhle řeknu, sobotní vysílání ze záznamu. No, záznam sobotní směny je taky playlist, takže v rámci záznamů je v playlistu takhle rozdělený. A samozřejmě zvlášť jsou i livestreamy, takže na našem kanálu se můžete i ze záznamu podívat na livestreamy. To má taky svůj playlist. A i sobotní směna, i pirátská směna. Ale jinak i další videa s hudbou, samozřejmě občas stříháme i s hudbou, takový sestřih třeba se sezony, tam je taky asi tři neděle starý záznam, to jsou zase hudba videa s hudbou, to je taky v ten playlist. A Kubertovo vlog samozřejmě, který občas 70. Taky točím, takže tam je taky asi x dílů, teď nevím přesně kolik, 15-16, Kubertovo vlog, taky se můžete podívat na našem kanálu, takže na tom playlistu, dá se říct, je všechno, je to rozdělený, takže koho zajímá livestreamy, záznamy, koho třeba pirátská směna, takže si to tam krásně můžete najít na našem kanálu. Ty jsi ještě, musíš tady do dom na poli, nebo nejsi? Už jdem. No, dobrý. Takže v rámci čekačky... Pumpy Vizovice, takže za chvíli jsem tam. No, dobrý. Takže teď teda se plní první Tatra, tak bys tam mohl dát potom nějaký záběry, třeba stačí perspektivy na kombajny. Máte taky záběry na naše tři sklízecí mátičky E516. Jasně, můžem. No, to jsou takový asi nejatraktivnější záběry. Samozřejmě můžete psát, že, do těch komentářů, jo, jestli třeba víc vám líbí takhle z pohledu stroje, z pohledu třeba, jo, když se zapne konzole, že jo, z dronu, jak říkám já, ze Trodonu, takže... Samozřejmě při livestreamu to krejt tak střídá, aby tak nějak nebyly pokaždý třeba záběry někdy z kombajnu, že někdy z odvozu a z třetí osoby z dronu, když takhle řeknu, to jsou asi nejatraktivnější záběry kombajnů, že jo, z vrchu nebo ze strany, jo. Takže vidíte v akci tři mátičky, dvě Tatry 815, ano, to je taková premiéra trošičku, nevím, minulé vlastně už byly vidět ty Tatry, nevím. Vyměnili jsme za Kamaze, do ruské Kamaze jsme poslali šípku do Ruska zpátky. Takže teď už prostě klasika na našem serveru, nás sleduje třeba několik měsíců, nebo už půjdeme rok a půl, tak prostě ty Tatry patří ke Spálovu, 815, vždycky jsme měli 815, takže jsme se vlastně teď vrátili po delší době k 815, máme 815 na vozu Agro, Tatru Agro. Kuberte, máš pasažéra. Já vidím, že tady mám černýho pasažéra. Mi sedí nahoře, ale je to pěkný,
takhle na těch skutkách. No. Ale neboj se, strach mám očák a držím se, abys ma nevysýpal. Jo, hlavně, abys nespal. A to by byly pěkný záběry z toho páru třeba. To bylo atraktivní pro diváky, kdyby si spadl třeba. Ne, ne, že bych nějak chtěl být škodák, jako jo, ale... Ale se ti nerozbila hlavně kamera, no, to radši nepadej. Jako, no, to ne, to je, nevím, teda, kamera je asi drahá hodně, takže z té drž pořádně na tom kombajnu. Takže teď pasažér, ano, tady super, na těch kamerách máme pasažéry, pasažéra, že se může vlastně spolu jezdit, natáčet. A i z kombajnu to nejde, že jo? Jenom takhle z toho pohledu, nebo jak to je. A je. Teď jsem plnej bugr. Na kombajně jsem sedl. Jenom na kombajně, nejde do kabiny, že ne? Nebo ne? Ne. Nejde. Kubrt plnej, jo? No počkej, zase... kulinka je plný, tak zeberem radši tebe najprv. Mám tam píši. Takže... Je to nějak nebrzdí, asi ručkami nebrzdí, musím brzdit. Takže teď jsme měli pasažera, teď 815, Dodo najíždí ke mně, a já sklopím teda to, aby, protože nám to na tom Bčko škrtá o kabinu, komín, takže já to najeď a já ten komín teprve takhle krásně vytáhnu. Jo, to už říkal Pulinko, na zakázkách to říkal už, jo, že tam máme, to ukazoval Dodo, víte, že na skle. Tam píše Linka, 255 hektarů, no, takže máme co dělat, když to takhle řeknu, a teď jsou prázdniny, tak je méně lidí, samozřejmě toto trvá potom díl, to kosení, a my máme teda kosit ještě jedno pole naše, v té fázi, myslím. Teď se musím podívat, jak nám to vůbec dozrálo, protože my jsme vlastně ve středním létě. Máme ještě růst. Se nám něco ještě nedozrálo. Máme tam jedničku, čoči ono asi dozrálo vedle ta jednička. Dokonce 21 máme dozrátou. Jo, to je teď tady v té fázi, že jo. 22 mise, 9 mise, 10 mise. A 21 máme ještě, no. Koukám, že dozrál mák na jedničce, ale ten můžeme nechat samozřejmě později, ten mák. Takže... No, takže my máme ještě 21, to je docela velký pole, no, takže musíme vlastně do deště stihnout pokosit tohle pole 4, ještě 21 a pak ještě uklidit slámu, co nejvíc slámy, no a pak teprve by se šlo asi na ty mise, no. No a mák ten se může navážat porad a do výrobny nafty. Ve skladu máme kolik, nebo ve skladu, v seníku máme kolik slámy? Už je plnej seník, nebo není? Nevím, ale myslím, že nie. No, protože se nejdřív se musí naplnit náš seník naplno a pak teprve vozit někam na kompost, jo. Aby se to všechno neodváželo někam na kompost do výroben a pak jsme neměli na zimu slámu, jo. Takže to jenom říkám takhle teď, že jste vozili někam do kompostárny, někam to, ale nejdřív se musí naplnit naše seníky, což je tady vlastně hned vedle. Však hej, ale čtyřky... do kompostárny potřebuji asi na výrobu kompostu, takže... Ne, my potřebujeme slámu, aby se tam potom mohlo průběžně vozit v zimě, že jo, naplnit sklady. K čemu nám potom bude, když budou poloprázdní sklady slámy, že jo, a v zimě nebudeme moc kompostovat, že jo, třeba ještě takhle řeknu, no. Takže z té čtyřky tady, co jsme, by se vozilo do skladu, až se naplní sklad nebo seník, takže pak by se vozilo teprve do kompostárny. Protože to je naše poslední tady ty pole sláma, jo, pak už nebude, pak už bude. I když možná tam je nějaký žito, nevím. Nevím, jestli tam ještě nějaký žito, to se budu se podívat. Pak je mák, že jo, pak je nějaký bob, ale z toho už sláma nebude, že jo. Takže musíme i, aby jsme měli tak nějak na zimu. Jaký vozejčky, teď nevím. A na co potřebuješ vozejčky? No a teď ty někam jedeš, nebo? Ještě tady nemáme dokosený. Až nevím, kde jsou. Já, jo, jsme... on myslí pod Lišty, tam... No, to já myslím, ale my ještě... Tak jsou asi na statku, nevím, já vlastně včera se kosilo, že jo, a to jsem nebyl, a už kombajny byly na poli, protože se to nedoseklo. Oni jsou na statku jsou oni, lebo na 18, keď jsme išli, tak tam to nemá zde nehat, tak jsme museli automaticky to nehat na statku. Jasný. Ty jsi fando plnej? Fanda šel na cígo.
Tak s čím jsme se dostali, na, že budeme přejíždět, na poslední naše pole ječmene, 21. Můžete plechovou kavalerii, Dodo v čele, kameraman, 815 a přejezd, 3 kombajny. Uvidíme, snad to vyberu, tu zatáčku, a můj kombajn skončí ve stromě, dobrý. Ještě na to nejsem tak špatně. Takže máme tu přejezd, dostali jsme tu 4 a máme tu poslední pole ječmene. Pak bude potřeba, jelikož se nám blíží déšť, uklízet slámu v následujících dnech. Takže my ještě pojedeme na 21, dokud neprší. Budeme mít pokosený, tady vidíte nalevo, to se kosilo včera. Ta 18, to menší pole, taky sláma je na poli, budeme se potom sebrat horalama. Takže my teď přejíždíme na poslední, dá se říct, ozimu ječmen. Budeme mít kompletně ozimy seklý ve středním létě, už máme vlastně zpoždění, protože to mělo tady dokosený brzkým létě, ale počasí nám nepřálo, takže máme skluz, už nám dozrál i na jedničce mák, takže ten samozřejmě budeme kosit později. Takže plechová kavalerie se rozjela. Ani nevím, kde máme tu 21. 21 máme tamhle dole. No, ale budeme mít trošičku delší přejezd, tak aspoň uvidíte ve videjku přejezd. Čele Dodo, pak 3 kombajny, Pandis, Kubert, Ulinka a za náma, další 815, žlutá, hlubáte. Takže plechová kavalerie Spálovská se přesouvá na další pole. Že jsou v plným proudu na Spálově. Prázdná samozřejmě není tolik, ale i 3 mlátičky. Něco domlátí. A musíme dělat, makat v tom poštu, co jsme dneska. Ale to jsou ta okurková sezona, když nám začal červenec. Doba roulený, prázdním. A samozřejmě i v reálu začnou za chvíli žně. Určitě už někde na Moravě nebo na Slovensku a na Morově už se pomaličku vyjede do ozimých plodin i v reálu. Tak posaze na Moravě a v střední Čechy a pak severní. Takže žně máme na krku, takže určitě na YouTube bude hodně videí ze žní, což taky sleduju dost. Takže krásný videa taky jsou točený ve žních. Už se docela i ty fan vlogy a celkově ty videa jich až dost. A což je dobrý, si myslím i z reálu, že máte možnost třeba vidět ty moderní stroje John Deere, klasy a td. Takže žně jsou na krku. Na Spálově jsou v plným proudu a v reálu na krku a každý bude mít nějakou dovolenou, takže samozřejmě nejsme v tom takovým počtu, jako jste byli zvyklí mimo léto. Já si myslím i tak. I multiplayer v 5 lidech je super. No, tak samozřejmě, kdyby bylo 4 kombaj, kdyby byly 4-5 kombajnů, tak musíme rychleji, ale já si myslím, že zase léto je prvé ve prostřed, takže ještě bude dost času pokosit další plodiny. Myslím, že tam máme nějaký žito, že máme nějakou slunečnici, teď máme mák a že se postupně je čas i potom pozdní léto nebo i čas podzimu se dá třeba mák. A že nám ještě dozrojou další plodiny i v pozdním létě, takže určitě buď v rámci live streamu anebo nějakého videa vám určitě ještě tu sklizeň nabídneme. Každopádně děkujeme za podporu, kterou máme dlouhodobě, k tomu, že nás teď je momentálně 33 členů, který nás podporujete. To si myslím je super na retro, a že se vám líbí naše videa, live streamy. Když třeba poslední dvou, tři videí, ta kvalita taková nebyla, ale tak samozřejmě já jsem rád, že to točí, že aspoň je víc videí. Jak jsem říkal v úvodu, ta kvalita se vždycky může nějak doladit, ale
že ty videa jsou třeba sice ze záznamů, ale já si myslím, že retra není nikdy dost farming simulátorů. Moderně vidíte hodně videí, live streamů, ale v retru tolik videí není. Takže jsem rád, že i krom Krejcaka, že teď začal točit Dodo. A možná, že třeba bude i nějaký live stream. Zkusíme, že by Dodo točil. Že by byla alternativa za Krejcaka, že by byly třeba ty live streamy častější. Jsme se tady zmínili už v úvodu. Že možná zkusí to Dodo nastavit a že by třeba nebyl live stream jednou za měsíc, ale třeba jednou za 14 dní, uvidíme. Tak září taky jaký práce, většinou live stream máme ze sklizní, no, takže, ale samozřejmě můžou být i třeba z polních prací, no, to už uvidíme, co, jaký práce budou a když bude moc streamovat, tak určitě i třeba z nějakých jiných, nejenom třeba ze sklizně nebo ze žní. Takže, jak jsme daleko, když jsem nekoukal, už asi jsme tady, že jo? Hej, už jsme tu. Ale tak já bych tady na tý, tady nějak musíme schodit lišty, takže možná tady nalevo by, tady je docela široká. Tu máš, to, tu máš nebo... taky velký plac prý mne. Jo, dobře, tak teď schodíme lišty a pojďme do posledního pole ječmene. Tady jo, já můžu vlastně najít do toho tady. No, můžeme tady na mezuši, napravo, jo. Pokud já půjdete třeba dál, já to schodím. Tady, dobrý. Já se to vycouvám. To je docela široká mez, to je dobrý. No, že někdy jsou malý meze, to je pak problém fakt tu lištu schodit a respektive nasadit. Že se to dělá různě i po silnicích. Počkej chviličku, no to jsem právě chtěl, aby jsi mi tady plinkonel. Ne, trošičku dál, tady za Doda, no. Koukám, že tady leží... Jo, ti spadá lišta, no, víš, tak už jí máš dole. Už jí máš dole. Všichni myslíš, že ani sundat. A už jí máš dole, jak jenom odpřáhni vlečku a... Profesionál. No ale, už jsi schodil sám, se stane. Měla by teda držet. Měla by držet, dokud člověk odhákne na tom, ale občas spadne. Já tady... Já se teda najedu tady, já to nějak tady vycouvám. A najedu tady za hulvátem, jo. Nevím, jestli zkus trošičku couvnout, nevím teda s tím vlekem, jestli... Mohl si kubrte jít si dá 7 fandy, z tuto začíná hned. No, tak já začnu tady, tady u toho. No, pohodě. Jo, jak to dělají u vás, jasný. Já musím ale zase tam dát ty, no, ty, zase tam zapojit samozřejmě kardán. Hadice zapojit. Protože bez hadit co? Neprve do toho olej, hydraulika nebude fungovat. A nebude se točit lišta. Takže lišta... No a teď je zajímavý, nejdřív se musí asi hadice, protože jakmile... tak se mi odpojí kardan, takže... Dobrý, takže nejdřív se musí zapojit hadice a pak kardan. Už to valí. Dobrý. Takže já už kosím, moši. Já už kosím. To už je Fandis. Jo? No, to aby Fanda, no to je jasný. Ten byl přijel první, že jo? Přijel první. Tak. Takže jsme na posledním poli ječmene. Tyve, jakože se přetáčí čas, to háje. Jenom na to musel brzdit. Já musím změnit, že se přetáčí čas, pětkrát rychlost, já musím... Dobrý? Dobré. Běžel zrychleně čas, už dobrý snad. Na to pozor, to je, bychom to moc nestihli, to ještě udělat. Pandeš 70. Takže jdeme do toho znova, poslední pole je 21, od zimního ječmene. Hmm.
Fandis 80. Tuhle jedeš tam? Tak nejdřív, když tak, ať se naloží. Jo jo, jedu. Zkusíš aspoň natočit nějaký echt obrázky. Třeba teď zase nastartuj drona, Dodo. Už se stalo. No, tak super. Takže by ty krásné záběry našeho retro drona speciálního. Kam už, jo, tam už je prázdný. Už to běde, Fando, vydrž, brdka, vydrž. Vydrž, brdko, vydrž. Aspoň nám tolik neujedeš. Na pohodu. Jasný. Nebo nějaký záběr, třeba se spojíme tři kombajny za sebou. Už vás doháním, mám 75%, zatím dobrý. No fakt ten henchman sype hodně, takže málo když se ty kombajny sjedeme za sebou nějak v řadě, protože když se někdo vysejpá, někdo stojí, takže už to sype takhle hodně. Já mám 87. No to obsekneme to a to zaholíme, uvidíme. Tam už jede, já mám 97, bych to mohl, ne, já počkám, tak to rozpůjde. Takže, Uber taky plnej, první bunger. Panda nám opět ujíždí. Lajdáci. Má větší kapacitu, ano, určitě. Kolik máš bungru? Kolik máš kapacitu bungru, Fando? Já nevím. 4,5, ne? To mám taky. No tak. No. Tak ono jde tady nastavit, samozřejmě. Větší, menší. Já si myslím, že když se to kupovalo, takže máme všichni 4,5. Ne? Nemáme. To je, že to tam píše na sklo. 5,5, jo, jo, to je to. Bez toho žlutou plachtou. 17, ne? A on tam má, ne, to je ta žlutá plachta navíc tam. No a to ano. To se dá zvětšit. Nastavený i úplně 17, i úplně 16 se to může nastavit vlastně. A i tady to můžeš nastavit. No říkám, i úplně 16 se může nastavit na větší bunker, na stavbu vlastně toho bunkru. Pandis 80. Tak. Ty jsi jaký rychlej. No protože čím blbější sedlák, tím víc obilí, že jo, takže nám to sype hodně. Kde jsme poctivě hnojili, že jo, stříkali, ošetřovali postříky, teď prostě tady je vidět ten výsledek, že jo, prostě. No, že poctivě všechno děláme, hnojíme, ořeme, že jo, takže prostě to musí sypat, protože jsme takový poctiví zemědělci, že jo. Zhoštit, ještě, ta repka sypala dobře. No, řepka taky, překvapivě, to jsme tady vlastně říkali v tom prvního vysílání, jsme vlastně kosili řepku tou mapou, protože já co vím, takže ta řepka vždycky sypala míň, že jo. No a mě připadá, jako nesype úplně stejně samozřejmě jako ječmen, ale určitě líp než... Ne, udělaný podle mapy, ne? No, říkám, je to v mapě, no, já si myslím, že to je v mapě. Ano, je to v mapě. Je tady prostě na mapě ZD Vědostice. Byli řepka. Jsou kluci šikovný, tak to trošku to, no. Položím řepku, aby to bylo prostě, aby to mělo cenu. Že fakt ta řepka se mi zdálo, i na těch, samozřejmě v tom season modu, na těch normálních mapách, že sypala až málo. No, tak jako já nevím, samozřejmě větší výnosy jsou z ječmena, že jo, z pšenice, ale
předtím to připadalo, že z té řepky to bylo fakt ubohý, jo. Takže já si myslím, že to trošičku zvedli na téhle mapě, takže to je lepší určitě. No. Že zase takový rozdíl si myslím i v reálu v tom není. No. Asi až to, takovej, že jsme vzali takovou dobu, než se naplnil bunkr, že jo. No. A pak si měl z nějak x hektarového pole, si měl pár tisíc řepky, to se ani nevyplatilo, jo, ani pěstovat pořádně, když tak to řeknu. No a tady je vidět, že to je asi poprvé ta řepka fakt, pokud chcete hrát tuhle mapu, jo, takže tady ta fakt ta řepka poprvé asi ve FS 19 na téhle mapě super víc, no, než na jiných mapách. Jo, teď jsme tady dobrý sklon toho kopce, tu. Aby náhodou nezvali za chvilku tady sousedi, převrátili kombajn. Je to docela dobrý. Může převrátit kombajn jen Pepa Tichý. No, nebo taky, ano, Pepa Tichý. Nebo nějaký Pepa, to je jedno. Ale ty jsi v Tatře, tak vidíš, by si Pepo převrátil Tatru. To by taky se mohlo stát. Tatru převrátil Ferik. No, takže Pepa Tichý kombajny a Ferik převrací Tatry, jo? Aha. Je na pumpe 148. Jo, no vidíš. A 140, tak to jo. Ale ono se dá převrátit všechno, jo. Je otázka, jak si člověk jezdí a kde, že jo, takže. A i kombajn, když tohle se dá převrátit. Děkuji, hlubáte. Pepa Tichý by mohl vyprávět, že jo. Jak se převrací kombajn, no. A už se nám to tady taky stalo, že se převrátil kombajn. Ale ve velkým svahu, ve velkým. Ale 92. To já takhle zastavím. Jo. Opovej trošku. Tak. Já se na chvilku vypnu, tak nehučí. A stojím na brzdě, protože aby mi to necouvalo. Tak, tak. A nepůjčaj ho. Krásný výsyp. A necouvám. No, to si udělám i fotku. Takže paráda. Ano, foto už bylo. Takže já teď couvnu trošku. Můžeš jet. Můžeš valit, Dodo, krásnou Tatrou, Tatra nezná bratra. No já zapínám mátičku a jedu v úkol vstříc novým hektarům. Další. Bojeme o zrno a my zvítězíme. No možná teda. Uvidíme. Tak se říká, ani zrno na zmar, říkali soudruzi v Sovětském svazu. To už jsi plnej, hlubáte, nebo ne? Tebe, 73%. Dobrý, tak nejdřív bychom doplnili tebe, teď. No, takže já až takhle k tobě dojedu, tak teď tak taky doplním map, aby se plnil Dodo. Já mám teda 40% teprve. Tam to se sype. Sip se. Už je vysypaný. Jo, už je vysypaný. Kolik tam máš? 82. No ale já mám 54%, já to dojedu. Oběruje stůj, když tak. Nebo ty druhý. Prv. No, to vidím, ale teď mi to nebrzdí.
a plečka Forschrit MDR, které jsou brzy udělali někde chybu. Nevím, už dobrý. Už si... Ne, to je mezi volantem a rukama. O, teď mi to... Tak, tak. No. Ručka mi nefunguje, no. Dobré hovoríš, no, dobré hovoríš. To možný v kopci, proč mi to... Dlouhý U. Proč mi to nestojí? Dlouhý U. Já mám panel, že jo, já tady klávesnici musím někde najít. No tak si to tam nastav. Já mám, mám nožní, mám brzdu, já jsem na brzdě. No tak na brzdě, no. Jsem prázdnej. Jsi plnej? Ne, ne, 91%. Pak si zkus ještě někde dosypat chvilku vepředu. Pulinka, pulinka. Jedu. Pulinka, pulinkovi. A... Já si na ten panel budu muset nastavit i ručku. Protože já tady nemám nastavenou ručku a jak pustím nohu z brzdy, tak mi to couvá. Teď, což je divný, že? Tak na průst, na průseku, krásné kombajny, tři za sebou, v řadě za sebou, tři Forschrity jedou. Půlinka, Fandy, Skubrt. Metrodom tu lítá, doufám, že nespadne. To by, byla velká škoda. Doufám, že ne. Linka 80. Já doufám taky ne. Kdo má 80? Kdo? Půlinka. To nevysypali. Já se tak pocitě vysypu. A už je tady hulvát. Na hulváta, vysít na hulváta, teda do hulváta jsem chtěl říct. Za jízdy krásně budou záběry. Vysít za jízdy, ukázkově. Tak, nádherný obrázky. To si udělám i fotku. Takže, sledujte závěrečnou část našeho zhruba hodinového videa. Opět střih. Je to tentokrát na průsek. Na posledním poli, 21 ječmen. To je krásný, pošli ty 516 za sebou a výsyp za jízdy do Tatry 815, to je nádhera, i záběry, super. Já mám teda 90, jak si na tom ty, Pando? 95. Já 91, uváte, takže já si zastavím, počkám až, nebo se vysyp do Fandy teda. V pohodě, já mám ještě 94, 95. Počkám chviličku. Takže sype to hodně, takže opět výsyp. To jsme přijeli jenom 3 čtvrtě pole a už máme plný bungry. No já jsem právě teraz akurát neukázal, že čo máme sklizeno na PDF-ku. Takže já už jsem plnej, stůj. Takže já se, tam když jak stůj, já vyjedu. Musím couvnout, musím to podávat, couvá mi to, to dobrý. Zpátečku jsem tam narval, protože občas mi to hodí špatný kvalt. Musím to dopředu, dozadu a obráceně. Už to nejsou nejnovější kombajny. A ono to ani moc nebrzdí. Ale myslím, že nádherný retro. Retro stroje. Na retro Xeru Dezere Spálov. To bude odkujený retrem. Hrajeme retro a budeme hrát retro. Čo, Fando? Ano, prosím. Tak. Slovo chlapa. A já budu prázdnej. Jsem prázdnej. Takže zapínám látičku. Stále bojujeme o zrno. My zvítězíme, jako vždycky. Přistěhovalec tady u mě. Bude přistěhovalec? No tak.
jsme se zase roztrhali. Nevadí. Jedu za váma, kucí. Už jdu. Ono jak to sype hodně, takže užil se ty kombajny vždycky roztrhané, protože se uhned plný bungry, než se vysypeme. Ale mě to nějak hrabe v kopci. Čuč. To nějak nejede. Fandis 80. To jede. Takže vidíte tady záběry, dneska točí Dodo, myslím, že super kvalita, doufám, že bude lepší než minule, ještě se jenom omlouváme za kvalitu posledních videí, doufám, že dneska jsme to trošičku vynahradili, ale jsme, ještě chci poděkovat z 90. znova členům za podporu i pro vás, toto video před premiérou dneska, z reklám samozřejmě, a následně pak dostanete teď s reklamou, tak už je to pro free pro všechny. Určitě děkujeme za členství všem, kdo jste se zaregistrovali a přispíváte na chod dedikovaného serveru SRS Pálov. Už vás dojíždím, kluci. Pandu dojíždím. Už tě vidím. Hej, lebo Panda sípe. No, teď už jsem mu v patách, ale než on, tak já budu mít, já mám zase 70, že jo. Takže mi zase ujede, protože zase budu sypat já. Jsou častý výsypy v tomhle ječmeni, to je jasný. Takže se jen tak nesejdeme, kucí. Ty chlapy kombajnistický. 85, kubert. Takže nevím, jestli 90 budu mít. Kolik máš hlubátej? 82. Já tě asi dosypu, že jo? Tak počkej, já buď já vyjedu, anebo se můžeš napojit, tak. Ale já budu muset asi zastavit, 98 budu muset zastavit. Takže buď couvneš, anebo já se tam trošku najedu. Tak se trošičku najedem. Vydrž, brdka, vydrž. Osypu tě zadek. Brzdí to, dobrý. Takže ti doplním a Dodo kouká nastupuje do sí Tatry. To znamená, že první odvoz bude na odjezdu a teď bude najíždět druhý odvoz, Dodo. A já akorát to vyjde člověče do tebe. Se vysypu. Ne, 7% nevadí. 7% je OK. A, takže už Pulinka. Už jede do Pulinkovi. A se to sype, no. Je to dobře, že je to sype. V season modu samozřejmě, když to ponojíte třikrát, povápníte, že jo, dohráte season mod, takže je potřeba je postříkat plevel, pokud roste, takže my máme všechno, proto nám to tolik sype. Tady už vlastně to doseklí, že jo? A ještě jdu za tebou teda. Tam jsou tam nějaký bousy. Hodnej. Jdu za tebou. Mu tak hodnej. To je hodnej. Vždycky. Když spím, ale říká manželka, že jsem hodnej. Jenom když spím. Pak je zajímavý, si... je zajímavý teď... že moje manželka taky to říká. Tak já nevím už. To je divný. Tak je, že bych teď spal. A tohle se mi zdálo, jinak nevím teda. Ale to se mi samozřejmě nezdá. Tady vidím kombajn, vidím Tatru tady napravo. To není Fatal Morgana, červená Tatra, to je Dodo, ano. Před sebou Fandu. A to jsem viděl, to je určitě. Ale třetí kombajn nevidím. Mám 38. Dodo. Fandy z 90. Teď Fandovi. Dodo, teď Fandovi. Ten je nedočkavý, už tam má komín, už mu tam trčí. Už jsem ho zatáhl,
Jo, a teď ti ho sejmul kabinou. A nesejmul, mám zatažený. No, tak to jo. Můžeš, Fando. No, nechci si, jsem ti v patách, Fando. A to jsi ještě daleko. Už jsem skoro blízko. No, on to, Kubr to hlásí, tak 13 km kdy za tebou. Ohlásím. 59, 60, ještě mám hodně. Ještě ne, ještě ne. Akorát to vyjde, ty se vysepeš a jak to vydojedu. No vidíš, jak to krásně vychází. A nejsou prostoje. Je to krásný. No a teď jsme za sebou, krásný. Děkuji, Jodo. A já mám 75%, takže tě mě můžeš nějak najet, nebo já se potom teda ten komín zkusíme ukázat, teď ukázat tvojí výsip za jízdy. Co říkáš? Najeď. Komín. A odjeď. Odjeď. Říkám, ano. Ale ono ten Traeger u toho vleku je takový, že to skoro nevysejpá. Když to nevysejpá. A tu, to máš plný už. Já budu muset trošičku přibrzdit, protože... No, nesype to, vidíš. Budu muset zastavit, protože v té vlečky máme Traeger nějaký divný, že pokaží nesype, i když jsem nad vlečkou. Takže... No, no sype, ale neobývá mi, že z bungru, což je docela podstatný problém. Ubývá. No teď jo, ale když jsme jeli předtím. Je to ano. No, zajízdit do toho vleku je problém, no. Nějak nechce sypat. Ale dobrý, už jsem prázdný. Půl desát na průčepu. Tady mi zůstali vousy, jak já si ještě budu muset otočit. Otáčí se, já to vemu za tebou. Máš to? Ty jsi hodný. Je to za tebou, ne? Já nevidím. Já už se podívej. Teď koukám, jsi za mnou. To je lajdák, opravuj ten předseda. Že jsi se ozval, že to vidím. Kouknu a vidím, ne? Ať jsi musel vidět, že ať jsem prožil okolo tebe. Tak jsem nekoukal zrovna. To jsem nekoukal, to byl zaujatý výsyp. No, musel jsem se soustředit. To je jasně. Za jízdy, ale to bohužel zrovna od té vlečky to nějak nesypalo, no. Takže. Jsem v těch patách, předsedo. Kolik tam máš? 10? Já mám 10. Já taky 10. No, tady máme ostrůvek. Takže asi budeme pokračovat. A nebo teď se vlastně vysype. Kulík bude asi pokračovat v průseku, ne? No. Asi. Jo, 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 ještě. Tak jo. Takže my počkáme, protože já mám 35%. Krát to vlastně dojede. Krát to dojede, vy. A my to taky dojedeme dokola. Okay. Můžeme. Jo. Okolo stola, dokola. To pojedeme tady, okolo ostrůvku. No, ty to vem nějak za tím ostrůvkem dál, no, na průsek. Okolo plný. Krásný jezírko tu je. Si smočíme nohy. Ne kombaj. No bych smočil, ale něco jiného. To je až po 22. hodině. No to vlastně už je. To už dávno je. To už dávno hodinu. Tak to tak vysílání to není pro děti, tak si myslím, že pro děti zakázáno. Po 10. hodině už je taky. Co to? Co to? Co to? To? Co to bylo? Co to? Jsem zde. Já tě vidím. Takže opět nahráváme, jo. Kombajny v akci.
dron, lítá nade mnou dron. Nehybejte se, nebo budou padat bomby. Je to bomba. Opět v boji ozorno. Pálováci bojujou. První línii, Pandis, Ulinka, Hulva, Drom Dodo. Všichni zápasíme. Aby jsme to stihli do deště, i se slámou, žetnicí. Pandis, potřebuji dosypat zadek, jo? Hej. Práce je to náročná. Bedro jak v pytli. Potím se až všude. Jo, Fando. Ano, prosím. 80, Kubert. Pováte, kolik tam máš? To už musí do tě vysypat. Jo. No, už je asi... No mě? Mě jo, jasně, jasně, chápu. Že Fanda tě doplní. Jasný, 93, tak já dojedu, zvednu to, já teda couvnu, dodo, couvnu za tebu, za tebu, ty máš tu tatu pěkně špinavou. A to jsem umýval, keď jsou nastupný. Ty měsíš na žních nebo co s tou Tatrou, ne, nebo kde? Ty máš tak špinavou. Sipu. To jsem mu umýval, to však byla celá hnedá. Jo, jo. Tak kdyby si projel louží nějakou. To je sucho. Jelikož kosíme. Zajímavý. Je to náročný, je to od prachu. Bordelu. I ty kombajny nejsou nejčistší. No? Boj o zrno, my ale zvítězíme. I přes špínu, bordel, prach, osiny až píp. No, my nakonec stejně zvítězíme v boji o zrno. Dobré, to prázdný. Jsem v patách, Fando. To je dobře. Když tu dolů. Krásná práce. Zaujímavé, že jiné s půlinkom a pěkné zajazdy sypeme. Asi trefil Traeger, no. Někdy se to trefí, někdy ne. No, ne. Je to takové divné tam. To možná ještě bude reklamačka, pokud bude reklamačka, ale to budeme muset upravit. Budeme muset našemu mechanikovi Skadovi zase asi zavřít na chvilku do dílny tu Tatru, no. Trošičku upravil ten Traeger, no, na té vlečce i na tom. Tak ono ten, ta vlečka, ono je asi jedno, jestli to na té vlečce, ono to je pořád jedna korba, že jo? No, malo by to být, tak no. Takže, prostě někdo sype, někde ne, takže to asi budeme, čteme to mechanikovi, aby ten výsyp byl lepší, no. To je jediná vada na kráse té Tatry, teda, když to řeknu korby. Je problém s tím výsypem za jízdy, takže tak zkusíme to dát. No, možná i kombajn, no. Ale já si myslím, že to je spíš Traeger tý Tatry, jako. Že to do ostatních vleček sype normálně, že. Jenom do toho tak já výsyp.
teď to sype krásně, no. To je zajímavý. My se nebudeme hejbat, takže vysypeme krásně za jízdy. Ukázková... 90. Ukázkový vysyp za jízdy, teď. To je super, 20% už mi to klesla krásně. Ten budeš k pandovi. 10%. No, už můžeš k němu, tak jede, já mám 10%. To je ukázkově za jízdy, jo. To je zajímavý. Předtím to chvíli sypalo, chvíli ne. To je zajímavý. A už je potřeba. Nevadí, já přibrzím za tebou pandu. Můžeme za jazdy. Tak můžete zkusit. Tak jedeme, hoši. Jdeme. Krásná práce, souhra, výsip za jízdy. Tak to má být. Takže já si myslím, že se pomaličku asi můžeme rozloučit. Tak pan když se loučí, tak se mějte krásně a brzy na viděnou. Už jsme tak nějak... Kulinka se loučí, dobrou noc. Taky se loučím. Takže naše videjko dneska bude mít trošičku delší, kolem hoďky. Takže určitě děkuji Dodovi, že dneska natáčel. I ta kvalita určitě lepší. A budeme se určitě těšit, buď 10. června, buď vše bude OK, už by mohl být livestream, samozřejmě jsou hlavně členy, ale i ostatní příznivce, Jezere Spálov, samozřejmě livestream je livestream, ale myslím, že i vás potěší toto video, který je samozřejmě z záznamu, není to livestream, už jsem říkal i v úvodu, nebo nebyl to livestream, byl to točený video při Čižních na Spálově, kosení ozimýho ječmene. A samozřejmě příště případně už by mohl být livestream, uvidíme. Užijte si léto, užijte si prázdniny, dovolený, jelikož začal červenec 2021, takže určitě hlavně zdraví všem. Na dovolený vrací se všichni v pohodě z dovolených a přijde vy, co se chystáte. Já se taky chystám za pár týdnů. Si to užijte, i brzy začnou i žně v reálu, tak i nějaký ty videjka ze žní a případně uvidíme se při dalších videích na Jezere Spálov a případně příště na livestreamu. Tak si mějte moc hezky a mějte se, ahojte. Ano, Dodovi, předám na závěr slovo teda Dodovi, který dneska natáčel video. Tak já se taky se rozloučím s vámi a je tak, píšte do komentárov. Co sa vám to páčilo, nepáčilo, nejaké otázky, ktoré vám budú takisto zodpovedané v ďalšom videu. Čaute.